Přátelé, já vás zdravím u dalšího receptu Krok za krokem a dnes tady máme recept na tradiční český hovězí guláš posypaný čerstvě nakrájenou cibulkou. Na tento recept budete potřebovat 400 g hovězího masa na guláš, 2 lžíce sádla, 2,5 lžíce hladké mouky, 1 lžíci majoránky a 1,5 lžičky drceného kmínu, 1 litr vody, 6 stroužků česneku, 1 velkou cibuli, 1/4 lžičky pepře, sůl dle chuti, 50 ml oleje, 3 lžíce červené papriky, já mám gulášovou papriku a 1 lžíci protlaku. Jako úplně první si nakrájíme cibuli na drobno a cibule hraje v přípravě guláše hlavní roli, takže pokud se vám bude zdát, že jí máte málo, klidně přihoďte ještě jednu, protože ona se tím smažením zredukuje. Do hrnce dáte všechno sádlo a všechnu cibuli a budete smažit. Cibulka se smaží pomalu, ale dlouho, klidně i 25 minut na to, aby nám úplně zhnědla. Do vedlejšího hrnce přidáme olej, dáme tam 2,25 lžíce hladké mouky a budeme připravovat zásmažku, která by měla být tak hodně jako do zlatova. Po osmažení cibule do hněda, vidíte, že ji mám hodně hnědou a to je zásadní, přidáme nesolené hovězí maso a necháme ho zatáhnout ze všech stran. Přidáváme 1,5 lžičky mletého kmínu, pořádně všechno promícháme, potom dáme 1/4 lžičky pepře, zase promícháme, no a nakonec dáme 1 velkou lžíci protlaku. Protlak v mase pořádně rozmícháme a přidáme 3 vrchovaté lžičky mleté papriky. Já mám gulášovou papriku, ale kdo by chtěl, tak může například přidat i pálivou papriku pro ostřejší chuť, takže to je zcela na vás. Papriku ale do masa pořádně promícháme, aby se nám i trošičku osmažila a potom budeme přilévat vodu. Já mám nachystaný litr vody, ale nebudu používat celý litr. Maso zaliju pouze tak, aby bylo ponořené, v žádném případě, aby plavalo. Takže maso nesmí plavat, jen musí být ponořené a ten zbylý litr nebo to, co mi z toho litru zbylo, si položím na stranu a v případě potřeby použiju. Přidám česnek, já přidávám postupně, takže na začátku dávám 3 stroužky nebo 4 stroužky a potom téměř u konce vaření přidám zbylé 2 nebo 3 stroužky podle toho, jak to vychází. No a protože česnek přidává na slané chuti, tak já solím postupně, zadělám guláš pokličkou a nechám probublávat asi hodinu a půl, někdy i 2 hodiny do změknutí masa. Záleží opravdu na tom, jaké máte maso. Na dochucení používám sušenou majoránku, kterou promnu v dlani, aby uvolnila své aroma a ten guláš ještě lépe dochutila. Potom dám jížku, kterou jsme si připravili. Dávám všechnu jížku, ale nemusíte, záleží na tom, jak moc hustý guláš máte rádi. Necháte jížku v guláši provařit 15-20 minut k tomu, aby se vytratila chuť jížky, ale aby se ten guláš zahustil. A dosolíte, dopepříte dle vlastní chuti, aby vám to vyhovovalo. Musíte neustále ochutnávat do doby, než jste spokojení. No a teď vám musím ukázat, jakou měl ve skutečnosti guláš barvu. Byla to tato barva, tohle je záznam následující den ráno při přirozeném světle. Bohužel brzo se nám stmívá, takže ty světelné podmínky nebyly nejlepší, když jsem ho vařila. Tady už vidíte, že jsem si nakrájela tradičně cibuli, posypala guláš a servírovala jsem. Takže já doufám, že jste si dnešní recept užili, že si ho vyzkoušíte, hlavně, že vám bude chutnat a že se na vás můžu těšit u příštího videa. Mějte se krásně.